Energie s námi, přátelé, já vás zdravím z našeho energetického ranče. A dneska se pustíme do projektu, nebo mrzelo mě, že ten střídač RCTčko tam leží a tak mu chci vdechnout znovu nějakou kilowattku do žil, aby ožil a tvořil. Takže pojďme se do toho pustit a udělejme zase radost i elektromobilům, pro který budeme mít více a více energie. Takže já jsem si ho zavěsil hned tady na začátek, aby se mu dobře dechalo. Rozmontoval jsem ty čtyři šrouby, který mají tu funkci držení, a podíváme se, jak to s ním vypadá. Je pořád svěží a v kondici, a my se teď zaměříme na to, aby jsme ho připojili na ty tři fáze. Je to třífázový a připojuje se k distribuci, to znamená, není schopen jako tyhle ty tři, není schopen si sám fungovat. A proto, což mě trošičku mrzí, ale nic s tím nenaděláme. Takže já si vás dám někam, abyste na to dobře viděli. Tak možná takhle, a to uvidíte. Už to tam máme. Tak. Takže jo. Přátelé, nejdřív si proměříme, jestli nám sem do toho nejde šťáva. A vypadá to, že je to v pořádku. Takže děkujeme. Budete si tu stahovací krytku, tak aby se vám to potom dalo stáhnout. No a natáhnete dráty skrz. Tadyhle už je další taková gumová popůrka. Za mě by tedy měla být spíš zvenku, aby se vnešla to lehko. Ale vypadá to, že byla tady. A nasuneme ji na to. Ona je do konusu, takže ona se tam velmi dobře zahryzne. A v podstatě samozřejmě tady je vlhčej, než je vlhčej, než bylo doma. A tak musíme dbát na to, aby se to tady ta vlhkost méně do toho dovnitř mohla dostat. Jo? Takže když se podíváme, co tady máme, L1, L2, L3 a pak máme písmeno N jako Maďa a PE jako Pepa. PE. Co to znamená? Vždycky se raději podívejte na internet, když si tam dáte vodič PE, tak je tam napsáno, že tenhle vodič mezinárodně se řadí k tomu, aby byl zelenožlutý, to znamená, užívají to všichni jako zelenožlutý a nesmí být nahrazován. Zelenožlutý se nesmí používat
na nic jiného než jako ochranný vodič. Prosím vás, dbejte na to. Protože nejhorší věc je ta, když po vás půjde někdo, že já umřu, pak sem půjde syn něco zapojovat, můj syn elektrikář, a řekne super, bum bum, a uvidí tam zeleno-žlutý vodič a řekne, jo, to je jasný, to je ochranný vodič, to je vodič, který vypíná, když se někde stane nějaký zkrat nebo nějaký věci, tak on zahlásí té ochraně a vypne se to. Pokud byste ho použili na fázi, tak každý elektrikář, když uvidí zeleno-žlutý vodič, tak bez zkoušečky půjde a bude ho rozebírat, odšroubovávat a najednou dostane ťavku. A za to si myslím, že už by byl postih. Takže dávejte na to velký pozor, není to vůbec sranda. A ať máte i vy sami, protože nejde jenom o mýho syna, ale jde o to, že já se k téhle krabici vrátím, když bude fungovat dobře, třeba až za 5 let. A za 5 let si asi těžko budu pamatovat, že jsem něco tady udělal na ochranný vodič. No a byl by to zase velký průtře. Prosím vás, tady je nandam ty fáze podle dílek, aby se mi to tam dobře dávalo. Ale správně už bych měl dodržovat i tu věc toho, že první fáze by měla být třeba, dejme tomu, myslím, že první fáze by měla být šedivá, druhá by měla být černá a třetí hnědá, anebo možná, že teď to budu mít správně, mám takový pocit, že černá je v prostředku. Ale nechci vás mystifikovat a vygooglete si to, jenže já když to tady mám dílkově už uřezaný ty vodiče, tak už jsem docela spisovnej, já jsem si nikdy na to slovo vodič nemohl vzpomenout. Vždycky mi to by spíš vystávalo jako, že vodič je slovenský řidič, tak mi to do toho nesedělo. Pořád jsem říkal drát, ale drát už je, když už mám 1300 videí, tak drát už je takový jakoby nelogický. A tak když řeknete vodič, tak to vypadá tak jakoby jako dobře, jo? Jako že už jsem odborník. Jo. Takže z toho důvodu si myslím, že už tedy začínám chápat tu YouTube teorii o tom, že musíme být stále profesionální. Jo? Takže a teď pozor, je tady N a je tady PE, tak N je modrý a je to pracovní nulák. Myslím si, že jakoby až ty dráty vyblednou, takže to nebude úplně úplná sranda. Myslím si s tím, že rozeznat třeba zrovna šedivý od světle modrýho, ale asi to mají v Unii vymyšlený dobře, nebo kdo to vymyslel. Nevím, proč nepoužili třeba ještě jinou barvu, ale už zase dělám chytrýho a to se mi nechce. Takže je to v pořádku, tak jak to vymysleli, my to podle nich takhle dáme. Důležitý je, že PE je na kraji, že je to ten ochranný nulák a modrý je N, což je pracovní nulák. Pracovní nulák je vlastně ten nulák, který jde proti fázi. A ochranný je ten, který vysílá tu informaci, hele, něco se tam děje, schodíme chráničku. Často se modrý se zeleno-žlutým dává k sobě, takže já jsem si k baráku taky nemusel táhnout úplně jakoby 5 žil. Mohl jsem táhnout 4. A pak teprve v rozvaděči si roztáhnete ten, většinou oni tam nedají ten modrej, jo, takže dají tam hnědej, dají tam černej, dají tam šedivej a dají tam zeleno-žlutej. Vy, co znáte ty starý kabely, tak tam dali hnědej, černej a zeleno-žlutej.
No a vlastně přitáhli jste si čtyři, což bohatě stačilo, do té bedinky. A v té bedince už tam odsud chcete ochranu na ty vaše spotřebiče, a tak už se tam táhne i ten modrej. A to se rozvede z toho zelenožlutýho i ten modrej. A přes chráničku se to rozvede na toho, aby to bylo pět žil. Takže jo, přátelé, já myslím, že tady jsme na tom v pořádku. Tohle jsme utáhli, docela ta guma tam těsní. Takže za mě dobrý. Jinak potom, co se týče těchhletěch dvou stringů, nebo plusu a minusu, tak vlastně se jedná o to, že ty už se cvakají tady ze spoda a tím pádem je houby zlé. Minus je černý a je to samice a plus z panelu i tak byste měli prodlužovat dál, tady je to krásně ukázaný. Plus je červený, tak mu to k tomu připojíme a můžeme zkusit zapnout tady display, tak uvidíme, co on řekne. Neřekne nic, protože sem ještě nejde šťáva, co se týče. Takže vidíte, kdyby to byl ostrov, už by naběh, ale protože to ostrov není, tak si musíme se nejdřív šťávu pustit. Tak jo, já vás nebudu už tím zdržovat. Jedná se prostě o to, že já teď nahodím tu šťávu třífázovku a ona znovu pošle život tomuhle tomu krásnému střídači z Bavorska. Takže pokud se vám video líbilo, a já vám ještě ukážu tady zapojení těch drátků, takže pokud se vám video líbilo, dejte mi palec nahoru, dejte si odběr a pak už zase budeme spolu tvořit dál a brzy už se pustíme do tohohle elektromobilu, aby jsme ho dali dokupy. Pak bude video i o nabíjení hybrida po České republice, no a nebo samotný tohle, že tenhle elektromobil může v noci pohánět váš dům, abyste mohli v klidu spát. Jak může pohánět v noci dům? To vám řeknu v příštím videu. Takže ať se vám daří. A V2G, oni už tomu říkají jako V2L, ale je to vracení energie z elektromobilu nebo z hybridu zpět do domu. Držte se, přátelé, a energie s námi se všemi. Ahoj, ať se vám daří a zdravíčko.